Vážení cestující, rychlík číslo 891, Slovácký expres, linky R18, společnosti České dráhy ze směru Praha-Smíchov, pravidelný příjezd ve 14 hodin 4 minuty přijede ke druhému nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Olomouc hlavní nádraží, Přerov, Staré Město u Uherského Hradiště a Luhačovice, pravidelný odjezd ve 14 hodin 5 minut. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Mezistátní expres číslo 174 Ostravan, linky X1 společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží, pravidelný příjezd ve 14 hodin 11 minut, který dále pokračuje ve směru Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží a Karviná hlavní nádraží, pravidelný odjezd ve 14 hodin 12 minut, bude na svém příjezdu asi 5 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Příčina zpoždění vlaku je mimo působnost Českých drah. Cestujícím se omlouváme. Train delay announcement. The International Express 174 from Praha hlavní nádraží. Scheduled departure at 2:12 p.m. is about 5 minutes late on arrival. We would like to inform the passengers that the announced delay time may change. Ladies and gentlemen, we apologize for any inconvenience caused by the late arrival. Žádáme cestující, aby pro příchod a odchod k vlakům použili podchod na nástupiště. Přecházení přes koleje je zakázáno. Rychlík číslo 891 Slovácký expres, linky R18 společnosti České dráhy ze směru Praha-Smíchov, který dále pokračuje ve směru Luhačovice, přijíždí ke druhému nástupišti. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou výjíždí vlak. Stanice Pardubice hlavní nádraží. Rychlík číslo 891 Slovácký expres, linky R18 společnosti České dráhy ze směru Praha-Smíchov, pravidelný příjezd ve 14 hodin 4 minuty přijel ke druhému nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Olomouc hlavní nádraží, Přerov, Staré Město u Uherského Hradiště a Luhačovice, pravidelný odjezd ve 14 hodin 5 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Mezistátní expres číslo 174 Ostravan, linky X1 společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží, pravidelný příjezd ve 14 hodin 11 minut, který dále pokračuje ve směru Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží a Karviná hlavní nádraží, pravidelný odjezd ve 14 hodin 12 minut, bude na svém příjezdu asi 10 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Příčina zpoždění vlaku je mimo působnost Českých drah. Cestujícím se omlouváme. Train delay announcement. The International Express 174 from Praha hlavní nádraží. Scheduled departure at 2:12 p.m. is about 10 minutes late on arrival. We would like to inform the passengers that the announced delay time may change. Ladies and gentlemen, we apologize for any inconvenience caused by the late arrival. Vážení cestující, zpožděný mezistátní expres číslo 174 Ostravan, linky X1 společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Karviná hlavní nádraží, přijíždí ke třetímu nástupišti. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou výjíždí vlak. Upozorňujeme cestující, že v úseku mezi stanicemi Karviná hlavní nádraží a Žilina budou z provozních důvodů
Přepraveni autobusy. The delayed International Express 174 from Praha hlavní nádraží, continuing to Karviná hlavní nádraží, is approaching platform 3. Vážení cestující, vlak Supercity číslo 509 Pendolino ze směru Plzeň hlavní nádraží, pravidelný příjezd ve 14 hodin 29 minut, přijede ke 3. nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Svinov a Ostrava hlavní nádraží, pravidelný odjezd ve 14 hodin 30 minut. Stanice Pardubice hlavní nádraží. Zpožděný mezistátní expres číslo 174 Ostravan linky X1 společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný příjezd ve 14 hodin 11 minut přijel ke 3. nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží a Karviná hlavní nádraží. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 12 minut. Upozorňujeme cestující, že v úseku mezi stanicemi Karviná hlavní nádraží a Žilina budou z provozních důvodů přepraveni autobusy. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, vlak Supercity číslo 509 Pendolino ze směru Plzeň hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Svinov a Ostrava hlavní nádraží, přijíždí ke 3. nástupišti. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Osobní vlak číslo 8656 společnosti České dráhy ze směru Česká Třebová, pravidelný příjezd ve 14 hodin 30 minut přijede k 1. nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Kolín, pravidelný odjezd ve 14 hodin 31 minutu. Stanice Pardubice hlavní nádraží. Vlak Supercity číslo 509 Pendolino ze směru Plzeň hlavní nádraží. Pravidelný příjezd ve 14 hodin 29 minut přijel ke 3. nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Svinov a Ostrava hlavní nádraží. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 30 minut. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Osobní vlak číslo 6242 společnosti České dráhy ve směru Hradec Králové hlavní nádraží, pravidelný odjezd ve 14 hodin 34 minuty bude přistaven ke 2. nástupišti. Osobní vlak číslo 8656 společnosti České dráhy ze směru Česká Třebová, který dále pokračuje ve směru Kolín, přijíždí k 1. nástupišti. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Na 2. nástupišti nastupujte do osobního vlaku číslo 6242 společnosti České dráhy ve směru Hradec Králové hlavní nádraží. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 34 minuty. Stanice Pardubice hlavní nádraží. Osobní vlak číslo 8656 společnosti České dráhy ze směru Česká Třebová. Pravidelný příjezd ve 14 hodin 30 minut přijel k 1. nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Kolín. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 31 minutu. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Na 2. nástupišti nastupujte do osobního vlaku číslo 6242 společnosti České dráhy ve směru Hradec Králové hlavní nádraží. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 34 minuty.
Vážení cestující, na druhém nástupišti ukončete nástup do osobního vlaku číslo 6242 společnosti České dráhy ve směru Hradec Králové hlavní nádraží, pravidelný odjezd ve 14 hodin 34 minuty. Vlak je připraven k odjezdu.